Prohledej bednu, ne, tak radši ne. Radši, what the fuck? Ah! Ne! Co to sakra? Dobrý ranní večer, odpoledne. Opět vás zdraví QR3 u dalšího dílu Zaklínače. A minulej jsme se teleportovali sem do Salamandří základny a teď se teda do toho vydáváme. To jsem. Slečna čarodějka to tentokrát trochu přehnala. Nepřehnala seš tam, kde jsi měl být, ne? Základna Salamandry. Když možná lepší tady, než uprostřed nějakého sálu. To si taky myslím. A mě by teď zajímalo, jak se mám dostat přes tady to. Mám použít tohle to? Asi ne. Takže bych měl použít tady to. Art. Použijeme maximální sílu. Nic to neudělalo. Tak teď. Už! Bomba! Tak, nazdar, dělej útoč! No, to jsem se dočkal. Už jdete na mě, jo? Já se tu mezi tím vyřídím s jedním z vašich kámošů. Zatím jdou na mě jenom dva, tak já si je otáhnu sem. A těch na mě nejde moc, protože tam těm je to úplně jedno, jako. Jo, jo, oni si tam hrajou, prostě to je důležitý. Oni si hezky hrajou. A já tady mezi tím všechny zabiju! No jo, budeme si hrát tak, že to nepřežiješ. Jak se ti to líbí. Teď bych rád jednoho z nich zase. Ne všechny, jednoho. Dobrý, jdou dva. To je krásný. To úplně stačí. Tu máš, ty máš tady zase. Jak se ti to líbí? Doufám, že ti líbí to, co ti dávám. Jo, líbí? To je moc dobře. To by se to taky mělo líbit. To ty máš to zajímavou zbraň. Ale už ne na dlouho, protože teďkon spadneš dolů. Máš taky dobrý brnění, koukám. Je mrtvej ten vzadu, jo, je. Na tebe asi jiný styl, co? Ne, jiný meč, jiný styl, pane bože. Tady mu to nic nedělá. Tady ten. To musí být ono. No, samozřejmě. Co je? Co se děje? Ty jsi mi dal nějakou ránu a já jsem teďkon úplně mimo. Tak počkej, teď budeš mimo ty, kámo. Teď budeš tak mimo, jako jsi ještě nikdy nebyl mimo. Ani po fistechu si nebyl tak mimo. Protože jsi mrtvej. Tak, ještě jsou tam nějaký. Tak pojďte. Tak pojď. Podtáhnu si jenom tebe, na tebe taky velký styl, já nevím vůbec, možná jo, asi určitě, jak se na to koukám, ok, tak počkej chvilku, teď seš mimo, viď, no jo, teď seš mimo ty, ha, tak se mi to líbí, no jo, prosím tě, neřvi tady na mě, spadni na zem, přesně tak, a teď už jenom tady toho posledního, já doufám, no, určitě to nebude úplně poslední ze všech, ale je tady poslední, takže je po něm, vůbec mě to nezajímá, umřeš. Celý tady ten jejich tým jsem chytře zabil. Nemůžete říct, že to nebylo chytrý, prostě jsem je vzal postupně a ne všechny najednou. Teď je prohledám, abych zjistil, co měli u sebe hezkýho. Jestli vůbec něco u sebe měli hezkýho. Zatím moc hezký věci jsem nenašel. Ale to by se mohlo změnit brzo. Co máš u sebe ty? Mně se líbí, jak se z nich stanou prostě jenom takový nic na zemi, z ničeho nic. Tady to je ještě tělo. Ale jinak jsou z nich úplný blbosti. To je všechno, co tady bylo. Jo, dobře. Určitě to nebylo úplně všechno, ale bylo to všechno tady v té oblasti. Tak jdeme dál, jsem zvědavý, co na nás čeká. Strašně jste mě strašili, takže já vůbec nevím, co mám očekávat. Je tohle, co mi všechno dej. O, zajímavá dýka. Co to sakra je, já si to vezmu, protože je to zajímavý. Musí sádlo si můžete nechat, děkuji. Děkuji vám moc. Vstup do nové oblasti, chodba. Tady to nikam nevede, ok, tak musíme jít jenom tudy. Mák Salamandry, ajaj. Jevin. Nazar Jevine. Ty jsi se objevil tady. Já jsem se objevil o trošku dál. Jdeme si pokecat Jevine, aby to bylo krásný. Nemáme moc času. Máme času, kolik Jevine. Chceme. Musíme otevřít bránu, aby můj oddíl mohl dovnitř. Kde je Triss? Pryč. Musela se také teleportovat. Varovala nás, že Hazar získal díky nějaké knize jakousi moc. Nevadí, znám ten příběh.
Zaklínači, mý bratři čekají. To chceš bojovat proti celé základně Salamandry sám? Klidně. Jaký nápad? Salamandři na svou základnu vstupují magickým portálem, který před lety vytvořil můj lid. Takže to, to můžeš ty. Triss tvrdí, že se to dá aktivovat kamenem moci. Naštěstí tu jeden je. Napravo. Ale hlídá ho má. Tak na něj! Nebudeme čekat. Jdeme za mágem. Pojď, mágu. Když tam jich zase je. Shit. Alvanův portál. To je ono, že jo? To, co máme aktivovat. No však, když jsem měl ten kámen nemít na to, tak prej asi ne. Já jsem si měl získat kámen, ne, na to, abych to aktivoval. Co to je za bullshit? Prostě jsem to aktivoval, že jo, to. A teď tam, já jsem si myslel, že už tam nikdo není. Tak pojďte, teď je nás tady víc. Na to si, na to jsem čekal. To jste nečekali, co? To jste nečekali. A mě trošku znervozňuje to, že nehraje hudba. Pomoc, tady se to moc to řve. Pomoc, všechny vás tu zabít. Dělej, útoč zaklínači. Tak přesně. Takovýhle styl se tady teďkonc úplně nejvíhodí. Z celý hry. Shut up. Shut the fuck up. Pane bože, pomožte mi někdo. To je bordelu. To je bordelu. Potřebuji jich víc u sebe. Mnohem víc. Aspoň 10 jich potřebuji u sebe. Abych je všechny zabil. Holy shit. Cípni. Cípni na uschlý brnění. Ty budeš cípat na uschlý. Ajaj, nemůžu se hejbat. Pomoc. The Witcher přestal pracovat. Tak jsme zpět a doufám, že teďkonc už mi to nespadne. Mě by jenom zajímalo. Tady byl ten mák a on tam pořád je. Dobrý, ale já jsem ho nepotřeboval, toho mága, protože jsem si to prostě vzal. Ten kámen jsem prostě u sebe asi očividně měl, nebo něco takovýho. A mě štve, jak to řve, já jsem si to měl stěšit. Páne bože. Já se potřebuji dostat mezi ně, abych všechny mohl zabít. Všechny najednou. Ale vypadá to, že to stejně funguje, takže to je důležitý. Jau, moje uši. Moje uši. Pomoc. Tohle je horší než ten boj. No, už jich dost spadlo. Takže zbytek. Zbytek potřebuji zabít teď hned. Kam jdeš? Ne, tady tu divnost nechci tady ani vidět. Tak, všechno to zabijí. Tak, kde je zbytek? Tady. Na ně. Na ně. Na ně. Jo, aha, já jsem měl jenom dojít tam, já jsem myslel, že je mám zabít nejdřív. Bílý vlk. Čekali jsme. A já čekal tebe. Vím, že jsme tu všichni. Tebe jsem viděl úplně na začátku. Ha, vůbec ses nepoučil z našeho předchozího setkání. Vy jste se nepoučili. Kráčíš za svým cílem stůj, co stůj. Elfové, které si přivedl, jsou předem odsouzeni k smrti. No, tak to bych neříkal. Mýlíš se. Stejně jako ses předtím mýlil ve spoustě jiných věcí. Přesně tak, zaklínači umí chytit šíp. Je odsouzena k záhubě. Lidé jen urychlují nevyhnutelné. Rozhodneš-li se moudře, uzříš naplnění velkého plánu. Jak nemyslíš? A co když odmítnu? Nic se nezmění, jen bude o jednoho zaklínače míň. Moc bych nemachroval bejt tebou. Velký plán pamatuje na všechny možnosti. Buď velký pán. Buď se k nám přidáš, nebo tě odstraníme z cesty. Přidáš. Dopověz. Lepší vtip jsem neslyšel. Bojuješ ve jménu nejasných principů. Bloudíš labirintem intrik mnoha dalších lidí, neznáš velký plán. A ty ano. Zemi vládne zvrhlý monarcha, který po dlouhá léta dovolil, aby jeho dcera zabíjela lidi. A ty co? Za války navíc umožnil Nilfgaardu plenit a pálit sousední spřátelená království. Za něj chceš bojovat? Klidně. Zkrať to. A když ne Foltest, tak kdo? Lože čarodějek? Možná spíš Sranuncul, ale vůbec nevíš, jak se ty mrchy snažili ovlivnit poválečné smlouvy. Přesídlování, deportace, nevyřešená záležitost se Skojatel a spousta dalšího. No jo, no to už není moje věc. Nějaký oslnivý závěr. Salamandra není zlá. Ne víc než ti, kteří chtějí sami rozhodovat o vlastním osudu. Ale moc bych nesoudil. Ahaha, ještě nějaké další úžasné poznámky, nebo už začneme bojovat? Jestli Salamandra není zlá, co potom Javed? No, nemorálnost, znásilňování, vražda, zrada. Jak bys takovou zrůdu nazval? Jestli Salamandra není zlá, co potom Javed? Nemorálnost, znásilňování, vražda, zrada. Jak bys takovou zrůdu nazval? Budoucnost, zaklínači. Evoluce, nebo chceš-li osu?
K čertu s takovou budoucností. To bych radši bojoval s noční můrou, i když je to beznadějné. Pamatuješ na tu magickou knihu z věže v bažinách? Ano. Pojď na pár zajímavých kouzel, která jsem díky tobě získal. Tak jo, jdeme na... Bych nepomyslel, že bude zaklínač. Co? Ne? Co se to stalo? Co říkal? Co je to za bullshit? Pomožte mi někdo! Zvedněte mě někdo ze země nebo něco! Tu rovačku v bažinách jsem prohrál. Žabet uprchl i s knihou. A to byl začátek našeho střetnutí. I když Čabec zase unikl, celkové skóre je více méně vyrovnané. Tři salamandři jsou mrtví a my máme nové spojence. A jako desert, magistr. To je zajímavý desert. Už mi někdo pomohl se zvednout, sakra. Geralte, jsi v pořádku? Možná. Co? Co se stalo? Ztratil jsem paměť po druhý. Je štěstí, že vůbec žiješ. Jo, žiju. Ne, nežiju, jsem duch. Uprchl. A ta bariéra nám blokuje cestu. Najdu ho. Takže teď už jdu sám, jo? Kvůli bariéře. Ještě tam máte toho mága vzadu, nezapomeňte na něj. Můžu projít tou bariérou? Nesmím. To dává smysl. OK. Tak jo, no, tak já si to radši uložím, protože člověk nikdy neví. A pokračujeme. Pokračujeme tak, že nevidím. Možná bych si mohl vytáhnout tu... tady tu blbost, když už jí mám u sebe. Co je tady? Nic. Vypadá to, že už tu blbost nebudu potřebovat. Tamhle jsou kikimory. Ha, Javet. Počkej, kikimory, na to si vytáhneš tady to snad, ne? To už jsme se naučili zaklínači. Oni po mně nejdou. Ahoj, kikimoro. Ty jsi moje kámoška, ta vypadá divně. Fuj. To vypadá jak nějaká potvora ze Silent Hillu. Si vezmete, že by to byl člověk, prostě. Ne. Jaký horor. Dobrý, ale viděl jsem tam vzadu Javeda. Oh shit. Pomoc! Tohle nevypadá dobře. Help me! Počkat chvilku. Chvilku počkejte. Tak, takhle se mi to líbí, přesně. Ne, útoč dál zaklínači. Tohle se mi nedělej. Tak. Ne, já to nikdy nenechám dojít. A už je skoro po mně, what the boss. Já zabiju tebe. Moc si nemachruj. Přestaň. Přestaň, už umři. Už nemáš být mezi živejma, už dlouho ne. Jak to, že umírám? Co je to za bullshit? Chcípni. Nemůžu umírat, teďkonc ne. Tady to znamení. Oni už jsou všichni mrtví, jo. Dobrý, já si počkám, než se mi trošku vyregeneruje život, než půjdu na toho Javeda teda. Tak, chvilku jsem počkal, než se mi doplní život. A ještě jsem si uložil hru a teď jdeme teda za Javerem. Nazdar. Čumíš, co jsem to přežil, ten tvůj hnus. Ta kniha v bažinách obsahovala to už jsem se rozvěděl. Kouze. Neříkáš mi novinku. Mimo jiné i Alzurův štít, který i magistr může použít, aby tě zničil. Sleduj. Nebyl bych si taky jistý. Vážně pochybuju. S Bohem, Geralte. Měj se, ještě se uvidíme, neboj se. Tvůj život za chvíli skončí a já ti dokážu, jak zbytečný byl. Zemřeš s poznáním, že celá tvá existence byla jen historickým omylem. Keci, magistře! Za každou cenu se snažíš zabránit stvoření nových zaklínačů, ale proč? Odpověď na tuhle otázku je překvapivě prostá. Cítíš, že už pro tebe není na tomhle světě místo. Za svou existenci vděčíš konjunkci sfér. Ale tví stvořitelé udělali chybu. A víš jakou? Nevím. Můžu požádat o osvícení? Další keci. Dáme jedničku, to je dobrý. Můžu požádat o osvícení. Zapomněli ti odstranit emoce. Měl jsi zabíjet obludy bez soudů, filozofování a pochybností. Jsi nedokonalý. Tenhle neúplný, pochybující a nemoderní šílenec tě teď zabije. Přesně tak. Nějaká taktika? Já se totiž trošku bojím. Ne? Proč jdou po mně teď konci kikimory? Pomoc! Shit! Bohu díž! Ha! Ho! Pomoc! Já potřebuju... Dobrý, já mám vybraný ten, tak proč to nepoužil? Kde je magistr? Kde jsi? Proč po mně jdou kikimory? Kde je ten magistr? Kde je ten magistr? Chcípni kikimoro! Ne! Pomoc, magistře! Enjoy! Enjoy! Fuck!
Kikimoro, ty nemáš vůbec po mně útočit dneska. Dneska ne, mám, co mám za meč, mám na lidi. Tak potřebuju na Kikimory teď konc, rychle. Vyndej na Kikimory, zabijeme tuhle tu Kikimoru, než se postíme. A vůbec nevím, jestli je to správně. Není to správně, rozhodně to není správně. Au, já tady umřu. Já bych měl začít něco dělat dřív, než prostě se něco stane hroznýho. Dělej, chcípni. Chcípni. Oh, ten umírá docela rychle. Na. A daj. Daj. Jo, ten půjde dolů jako nic tady ten týpek. Chcípne teď už musí chcípnout, že jo, stoprocentně. Kikimory, tady ty malí si mě vůbec nevšímají. Chcípni, oh yeah, yes! Ha, kámo, máš to, neměl jsi dovolovat. No tak, proč se tam plazej? Tvůj drahocený poklad zaklínačů čeká. Máš, co jsi chtěl, neslituješ se nakonec? Ha. Za optání nic nedáš. Dej mu! Haha, to čumíš. Vážně dokážeš odrazit letící šíp. Ano, já jsem ti to říkal. A máš to, kámo. Co? Já jsem ho chtěl dodělat a oni ho dodělali kameny. Doufám, že umřel, že jo? Ou. To byl asi nepříjemný pád. Kde je ten magistr? Co se s ním stalo? Já si to chci uložit. To je magistr? Ležel tam magistr nebo jo? Jo! Ha, takže ty jsi spadnul taky se mnou, jo? No jo, kámo. To je nehezký. To mi připomíná scény z Residenta Evil, tohlensto. Oh shit. Zdráme pryč. Pryč. Pryč, kudy? Kde je? Nech mě žít, prosím. Kde je? Já se bojím. Já nevím, kde je. Kde je? Já ji slyším, ale nevidím. Kde je taky Kimora? Tady je bedna, co v ní je? Pomůže mi tam něco? To mi nepomůže. Kde je taky Kimora? Já se bojím. Pomoc. Já nechci procházet přes ten prostředek. Podle mě tam na mě někde vyskočí ze země. Vezmeš to tudy zaklínači. Je tady něco? Ne, nic tady není. Neřvi na mě. Já jsem nic neudělal. Pryč. Musíme zdrhnout. Pryč. Pomoc. To není vtipný. Pryč. Zdrhej. Pryč. Pryč. Ne. Nechte mě bejt. Pryč. Rychle pryč. Au. Ne. Ne. Au. Jau. Proč po mně všichni jdete? Na ně zaklínači. Všechny zabij. Přesně tak, smrdím, ale to nevadí. Dělej. Je vás tady moc, je vás tady fakt příšerně moc. Lagujete mi hru a to se nedělá. To je od vás nehezký. Oni se tu furt spawnujou. Ne, jde za mnou. Potřebuju se odsud dostat. Oooo, pomoc! Ne, co to má bejt? Viděli jste to? Vytáhni ode mě! Táhněte všichni! Nemám sílu! Já jsem si to neuložil! Doufám, že se to uložilo samo někde! Táhněte! Běžte ode mě! Pryč! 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 Já se přes to potřebuji dostat! Pryč teď hned! Já nechci umřít! Dělej! Jo už! Pryč! Pryč! Ne! Dělej ty Kikimory, útoč! Pryč odsud! Běžte do háje! Ne, já chtěl jít do ráje a nemám klíč! Pomoc! Tohle je hnus? Tohle je strašný hnus, já se odsud potřebuji dostat. Ne, je za mnou! Tohle bude těžší, než jsem si myslel. Co to má znamenat? Teď je jich tam 500 000. Jak to mám udělat? Já jsem z toho úplně rozklepanej teďkonc. To nejde. Vy se mi teďkonc smějete, ale co to má bejt jako? Že bych je měl odhodit?
že bych neměl používat ten. Dobrý, to už jsme viděli. Proč? Zales, přesně tak, zales a už se neukazuj. Já si vezmu art a zkusím je odhodit. Počkat, ale vezmu si ten druhý meč. A vezmu si tady ten styl, protože jich je tam milion. No jako, ale co to je? Ne, vypni ty ukázky a jdeme. Dělej zaklínači, zdrhej. Ne, vůbec někdo mi psal, že s ní nemám bojovat. A já se odsud potřebuju dostat. Ne, vůbec ne. Tak přesně, skáčeme, říkám, skáčeme zaklínači. Odhoď je. Co to je? Co to sakra bylo? What the boss? Co to mělo znamenat? Aha, podpěry, převrátit, do toho. Dělej, zaklínači, podpěry, převrátit, teď hned. Yes, jedna podpěra je dole, vytáhni ten meč, zabij, co ti tady stojí v cestě. Zabij to teď Podpěry, dělej. Táhněte. Ne, pryč odsuď. Říkám pryč, tak pryč, dělej to, projdeš. Tak neprojdeš, no. Jo, projdeš. Yes, další podpěry, dělej. Podpěry, dělej. Tak ne, žádný podpěry, au. Dost. Teď podpěry. Tady jsou taky podpěry. Tak šup, dělej, dělej. Yes, yes, jdeme. Tady ty podpěry, dolů s nima. Teď hned. Šup. Nice, pokračujeme. Ty brďo, mě tady nikdo neblokuje cestu, what the fuck? Jak to? Jak je to možný? Nebudu si stěžovat. Dělej ty podpěry, dolů. Pryč odsud, pryč, než mě to zabije. Vyhnout se tady těm všem. Tak a dál, tamhle. Ho, já jsem se dostal co nejdál. Já jsem se dostal nejdál, jak jsem kdy se dostal. Bedna, co s ní? Prohledat, teď hned. Prohledej bednu, ne, tak radši ne. Radši, what the fuck? Ne! Co to sakra? Já už nechci hrát. Já už tohle nechci hrát. Dělej, podpěry. Tak. Já už to vážně nechci hrát, pomožte mi někdo. Šup, podpěry, dolů s nima. Tak, teďkonc projít přes tady ty, nějakým způsobem, a nevím kudy. Podpěry. Dělej. Yes, podpěry jsou dole, táhněte. Kudy tudy do Bavorova. Pryč. Co říkal? Že bestie nepřežije? Já nevím, já na ní mám schodit tady tu kravinu, nebo co? Dělej, schazuj. To nejde. Holy shit, je po mně. Co mám dělat? Pomožte mi někdo. Počkat. Ne. Já to musím schodit, ale to bude trošku těžší, než jsem si myslel. Ne, znič to! Co to je? No, ne! Jefefe Kriste, dělej! Zvedni se z toho! Zmizni! Jestli tě zasypu, tak to ta bestie určitě nepřežije. No, tak zasypávej, já nemůžu, já nemám na to sílu. Jak to mám udělat asi? To nejde. To není sranda tady to. Nesmějte se mi. Já nevím, co mám dělat. Zasypat jeskyni. Ona je za mnou, že jo? No je! Jak se mám zastavit, abych zasypal jeskyni? To nejde. Dělej, teď! Teď! Celá základna salamandry mi spadne na hlavu. A kam mám utíkat asi? Tam je slepá ulička. What the fuck? Co to je? Prostě to... To je v háji. Opět si můžu dát znovu. Zapně. Zapně. Tady ty podpěry prostě nikdy nespadnou. Nechápu. Schoď ty podpěry. Dělej. Yes. A pryč odsud. Táhni. Jo, ale já nevím, jak to mám zasypat, já nevím, jak se mi to povedlo. Já to nechápu.
No jo, pojď, prosím tě. Já nevím, jak to mám zasypat. Jestli mám jenom zdrhat, nebo... Já nevím. Já fakt jsem úplně ztracený. To mám teďkonc už zdrhat, nebo jak? Já zdrhám, ale tady je slepá ulička. Táhni. Já opravdu nevím, jestli to mám vážně udělat tak, jak jsem to udělal předtím. To znamená takhle, jestli tady otočím. Dělej! Tohle prostě nikdy nejde. Je to v háji. Já vím, jak to potřebuju udělat teďkonc. Já si musím nechat sílu na to, abych mohl zničit tady to, ještě než se sem dostane. Ale mně to prostě nikdy nejde tady to na první pokus sundat, tady ty podpěry, ty poslední. Takže prostě nevím. Teď když se otočím, použiju to. A teďkon zdrhnout, teď zdrhnout, teď zdrhnout, teď zdrhnout. Dělej. Yes, že bych to zvládnul. Jo, jo, jo. Děkuju bože, děkuju, že jsem to zvládnul, tady tu kravinu. Dej sem ostatky, co máš u sebe, měj u sebe něco dobrýho, jinak tě sejmu. Ne, já jsem chtěl ještě vzít ty věci ostatní. Ty se sem teleportuje Trace, ne, a řekne, doufám, že to zvládnu, doufám, že všechno dopadlo tak, jak mělo. A já, ne, nedopadlo, ani zdaleka to nedopadlo, jak mělo. Neznámý olej. Mám moc plný inventář. Co můžu zahodit za kravinu? Růži. Zahoď růži, vezmeme si olej. Co je tady to? Co můžu dát? Tady hněv Kikimory, svitek. Faldeří tesáky zahodím. Vezmu tady to. Co je tady to? Magistrův dopis, připravený k odeslání. Ten se hodí semka, přesně. OK, jdeme. Konečně jdeme. Teď prohledám tady tu bedinku, jak jsem chtěl. Další ty zlatý předměty, ty jsou mi k ničemu už asi. Já bych si je rád vzal, jenže já mám plný inventář do háje. Tady to nepotřebuju. Černý pivo. Středně silný alkoholy, nepotřebuju u sebe mít. Tohle se bude dát krásně prodat, tady ty věci. Ještě něco, co můžu vyhodit. Silný alkohol, silný, středně silný alkohol, nepotřebuju. Tak. Pokračujeme. No to mi dává tady to, tyjo. No. Někde na hrázi jsme se objevili, to jsem pochopil z načítací obrazovky. Holy shit. Cože? Jsem zabil svináci. Co? Co tady děláš ty? Měla jsem tušit, že zjistíš, kdo za těmi padělky královských pečetí stojí. Já si to nepřečetl. Neměla jsem v tobě vidět jen zabijáka nestvůr. Princezna, ty... A v soukromí jsem ještě úchvatnější. Je nějaká šance, že sis nedomyslel i zbytek? Vím, že splánovala převrat a během nepřítomnosti svého otce si chtěla uchvátit moc. Také vím, že se v Salamandře našla spojence. A své plány nezměním. Tímto tě odsuzuji k smrti a poprava proběhne okamžitě. Cože? Vysosti, Addo. Je mi líto, Geralte. Zákon nikdy nespí. Já ti dám takový zákon. V tom případě mám jako odsouzený právo na jedno poslední přání. Naposledy mě polib. Skandální požadavek, ale poslední přání je posvátným zvykem. Budiš. A ty se teleportujou, ne? Přej si něco, zaklínači. Někdo ho teleportoval. Za to zaplatí. Dobrý, bombastický. Ale tohle, co jsem nečekal, to je teda pěkný převrat tady to. To jsem fakt nečekal. Jsem rád, že mi to nikdo v komentářích nevyspojiloval. Něco o zradě jsem tam četl, ale nic tak konkrétního. No. Kapitola 4. Bomba. To jsme se dostali ty už do 4. kapitoly. Uteklo to rychle. Ani ne. Z ničeho nic, zjevení. Dobrý den. Já jsem... Pšš, tady
se neteleportuje. Co mělo znamenat to pš? Viděla jsem, jak si vypadl z té divné díry na obraz. A já jsem viděl tvoje pš. Chytrá holčička. Máma říká, že jsem zvědavá a že strkám nos, kam nemám. No, asi jo. Něco na tom bude. Já náhodou vím všechno, však se zeptej. Víš všechno? Tak jo, co je tohle za místo? Co je tohle za místo? Tady je pobřeží, cesta vede do vsi Bahnice a pak dál do polí. Je tam hezky. V jezeře je taky malý ostrůvek, kam se dá dostat jen na loďce. Opravdu takže... toho víš spoustu. Já náhodou vím všechno, však se zeptej. Takže dalšího převozníka tady budeme potřebovat, jo? Takže jsme úplně v jiný lokaci. Dobrý. Co se tu v poslední době dělo? Co se tu v poslední době dělo? Starostovic Alina se bude vdávat. Máma říká, že se berou pro peníze. Aha. Její sestře Celině prý se kvůli tomu Juliánovi zapalují lejtka. To je ten snoubenec Aliny, bydlí v hospodě. Co to znamená, že se někomu zapalují lejtka? A to seš moc malá. To znamená, že je do toho Juliana zamilovaná. Ah, co to je tam za smíklo? Tak je to jasné, Juliánovi se líbí Alina. Celině se zapalují lejtka pro Juliána a Alině se líbí Adam, ale taky Juliánovi peníze. Dospělí jsou někdy pitomí? Rozhodně. Já náhodou vím všechno, však se zeptám. No, už jsem slyšel, že víš všechno a víš toho docela dost, koukám. Ale nevím, kdo je Julina, ani žádný ty lidi, který jsi řekla. Zdálo se mi, že vidím město. Zdálo se mi, že vidím město. Se ti nezdálo, tam bylo. To je zatopené město pradávné rasy, plné pokladů a nestvůr. Nestvůr. Teď tam žijí vodníci. Trochu se jich bojím, ale ten, co se dává u sochy paní, je legrační. Můžeš ho potkat jen, pokud kolem nejsou jiní rybolidé. Zajímavý. Přestávám se v tom orientovat. To já taky. A občas nosím ryby elfíkům, protože jsou chudáci nemocní. Když se králi rybáři podaří nachytat jich trochu víc a na ostrůvku můžeš potkat paní. Je ještě krásnější než Alina a taky se jí zapalují lejtka. Tak teď už se v tom vážně nevyznám. To jsme dva. Dospělí jsou vážně pitomí. Jak se o nás můžete starat, když nic nechápete a pořád se vám zapalujou lejtka? Tak to bylo dobrý, to bylo dobrý. Víš, kdo jsem? Víš, kdo jsem? Jsi děda. Máš bílé vlasy jako každý děda. Sice jsi škaredý, ale líbí se mi. Mám to ale kliku. Já náhodou vím všechno, však se zeptej. Mám to ale kliku. Takže zaklínač je děda. Já jsem děda, to je dobrý vědět. Je na pobřeží bezpečno? Je na pobřeží bezpečno. Jasně, jen občas vylezou z jezera zlí, hloupí vodníci a vyženou toho legračního vodníka. To se vždycky schovám pod rybářskou chýš. Dobře děláš. Chytrá holčička. No jasně. Jak jinak, že jo? Dávej na sebe pozor. Dávej na sebe pozor. OK. Jsme na břehu, kněz rybolidí, tak to je ten Smígl. Co? Co jsi říkala? Tady někdo něco říkal. No OK, nicméně já to tady ukončím. Tamhle je někde v pozadí město, který nemůžu vidět. A začneme čtvrtou kapitolu v příštím díle. Já doufám, že se vám tenhle díl líbil. Dejte mi vědět lajkem, jestli jo nebo jo. A my se uvidíme příště. Takže se mějte jak chcete lidi a pokud právě teď jdete spát, tak dobrou noc.